vítejte na baru. Já jsem Tomáš, barman, který míchá koktejly s rohlíkem. Dnešní drink Tomis Margarita. Tomis Margarita je krátký drink na tequile s plnou chutí agave. Jednoduchý, ale přesto velice svěží a vybalancovaný drink. Agave syrup tomuhle koktejlu propůjčuje svou jedinečnou chuť. Tomis Margarita se oproti svému staršímu protějšku klasické margaritě nezdobí slanou krustou. Ta slaná krusta je dnes hodně zmiňované téma. Jak pít tequilu, buď to ze solí, bez soli, s limetkou nebo s citronem a také takové ty gold verze se pít ze skořicí a s pomerančem. Já si myslím, že to není úplně ideální. Tyhle ty rituály přišly v 90. letech, když se sem začaly vozit nekvalitní tequily, takzvané mixta. 51% podíl agave, což je ten plod, kterému se taky říká piňa. Vypadá to zhruba jako ananas, který tady nemám. Vypadá asi jako takhle. Jako když vám vyroste řepa, to znáte, řepa je odkrytá jenom trochu ze země a vytrhávali, že jo, ten Honzík a celá rodina. Tak takhle zhruba vypadá piňa agave. Piňa je ve španělštině ananas, takže v podstatě takovýhle ananas. Z tohohle plodu se tedy vyrábí kvalitní tequily nebo mezcaly. Když budete chtít něco kvalitního, abyste to nemuseli zastřít citrónem nebo solí, anebo taky skořicí s pomerančem, kupte si rozhodně tequilu, která má označení 100% agave, tedy 100% destilátů právě z této piňy. Pojďme se ale vrátit zpět ke koktejlu Tomis Margarita. Tenhle ten drink se vymyslel v roce 1990 a bylo to v San Francisco. Vymyslel ho Julio Bermejo, který pracoval v restauraci svých rodičů, která nesla právě název Tomis. Nezaměňoval s názvem Tomis Place v Juarezu v Mexiku. Je to trochu jiná restaurace. Tady ta je v San Francisco. Bermejo v té době začal používat právě agávový syrup. Bylo to z několika důvodů. Chtěl vytáhnout agávovou chuť z tohohle drinku a taky zakrýt ty citrusové tóny, které mu tam přišly až moc a ty právě nese ten likér z pomerančové kůry. Musím říct, že tuhle verzi s agávovým syrupem taky miluju, takže pojďme si ho namíchat a pak si hned řekneme, jak takovýhle drink chutná oproti klasické margaritě. Jdeme na to. Tenhle drink budeme servírovat na velkém kusu ledu, takže pojďme si ho připravit, ale nejprve si předchladíme sklenici, které drink budeme servírovat. Pár kostek, zalijeme vodou, jelikož ledová voda chladí lépe než samotné kosky ledu. Dáme si na stranu a připravíme si velkou kosku ledu. Látkový ubrousek a doma nebo v práci jedno jsme si jednou přivařili vodu a nalili jsme ji do takovéhle krabičky. Na svačinu nebo do nějakého polystyrenového boxu. Jde o to, abyste izolovali 5 stran a nechali mrznout pouze z jedné strany, to ze zhora. Jako když vám mrzne rybník. Když vám mrzne rybník, tak mrzne ze zhora, to znamená, že máte takovýhle kus ledu a dole máte vodu. Když necháte mrazit 8 hodin, tak můžete poznat, že je tady taková vzduchová bublina, kde je voda. Tu vodu si pak odseknete a máte čistý kvádr. My jsme nechali mrazit zhruba 2 dny, takže ta voda zmrzla a všechny minerály a bublinky tak skončily dole a zamrzly nám. Je to bílý a neprůhledný. My si tuhle nekvalitní část ledu odřízneme, já si ji uříznu trochu pilkou a vezmu si sekáček na maso a tím ji odseknu. Nezařízneme nějak moc, aby jsme se nezbavili zase velkého kusu ledu. Tyhle věci je samozřejmě vždycky lepší dělat někde v přípravně nebo v kuchyni, abyste si neušpinili bar, ale já jsem vám to chtěl ukázat na kameru. Vyjmeme pilku a použijeme sekáček na maso. Zařízeme si ho a poklepeme si z více bodů a odsekneme. A upravíme si ještě další kusy. Potřebujeme asi takovýhle kousek, aby nám hezky schladil skleničku. Je lepší co největší, ale musí sám samozřejmě vyjít do sklenice, ale to si upravíme dlátem nebo nějakým speciálním nožem. Tak. Opět vyměníme zase sekáček na maso. Tady jsme nemuseli ani klepnout. Odstraníme a zbyde nám hezký kus ledu. Vyzkoušíme, jestli nám tam pásne. Bude to parádní. A můžeme si to ještě dál upravit. Někdo používá speciální japonské nože. Já jsem pořídil takovýhle dláto krásný, který je z nerezavějící ocely. A můžeme si takhle krásně zaříznout hrany. A začistit led. To začištění hran je samozřejmě jen pro efekt, takže na to používáme speciální techniky, říká se tomu ice art. Můžeme si to udělat diamant, kouli ledovou, ukážeme si to určitě v jednom z dalších dílů, který bude věnovaný pouze ledu. Tak, máme krásný kvádr, dáme si ho na stranu, tentokrát už do sklenice. A jdeme na přípravu koktejlu. Otřeme si bar. A jdeme na to.
Zasypeme první část. A použijeme tequilu reposado. A použijeme právě, jak jsme zmínili, 100% agave. 6 cl. 3 cm čerstvě mačkané limetkové šťávy. Tak a agávový sirup. Dáváme 1,5 cm. Agávový sirup má sice nižší glykemický index, ale není to pořád nic ultra zdravýho, takže pokud někdo řešíte nadváhu a cukr a tak dále, tak ani agávový sirup vás nezachrání. No a co si budeme povídat, co je dneska zdraví? Tequila, určitě. Já si to tak myslím. Tak, vezmeme lžičku. 0,5 cm, 1,5. Pozor na to, práci s agávovým sirupem si musíte vyzkoušet. Sladí trochu víc než klasický cukrový sirup 1:1. Tak. Nejdřív než půjdeme na shaker, tak si vezmeme ještě lžičku, okapeme si ji, zamícháme si koktejl a ochutnáme si ho, jestli máme balans krásně vyvážený. Jak jsem říkal, mohli jsme přidat trošku víc agávového sirupu a je dobrý tu rovnováhu chutí zjistit. Super, skvělý. Můžete klidně použít i 1 cm agávového sirupu a pak ho trochu přidat, podle vaší chuti. Tak, jdeme na míchání. Musíme scedit vodu, aby jsme neředili drink. Přidáme pár kostek ledu. A přelijeme obsah do shakeru. Sedíme vodu ze sklenice a přelijeme obsah shaker. Samozřejmě i přes jemné sítko, jako jsme shakerovali hodně důrazně, tak aby jsme ten drcený led předsedili. Tady byste mohli vidět kousky ledu, které tam nechceme, protože by nám ředili drink. No a na ozdobu samozřejmě jenom měsíček limetky. Já jdem takhle nahoru, lehce, aby si případně host mohl drink dokyselit. A to Miss Margarita, někdy se jí taky říká agávová margarita, je na světě. A pojďme konečně na ochutnávku Tomis Margarity, neboli také agávové margarity. Jak vidíte, vybral jsem sklenici přesně podobnou agáve. Agáve vypadá jako ananas, přesně ty listy. A pozor taky na to, že agáve není kaktus, ale je to rostlina. Hodně lidí si to plete. Pojďme si to ochutnat. Cítím nádhernou vůni a svěžest. Velikou porci tequily. Já mám rád margaritu trochu víc svěžejší, takže si přesně vezmu takhle ten měsíček limetky. A dobře jsme si to nakruli jako jablíčko na Vánoce, aby byla vidět hvězdička, takže příčně, aby jsme to hezky vymačkali do drinku. Takže vymačkáme limetku, můžeme ji vložit dovnitř nebo ji dáme stranou. Tohle je parádní. Co se taky někdy dělá, mezi kolegy to hodně používáme, takže tu sůl neuděláme tu krustu nahoře na okraji sklenice, ale dáme ji dovnitř. Já teď s vámi vyzkouším tu chuť. Jo, takhle přesně solíme, profíci, aby to vypadalo dobře. A samozřejmě lehce zamícháme. Ty soli nepoužívejte moc, ale je to skvělý zvýrazňovač chuti. Stejně jako v kuchyni se dneska používá i hodně za barem. Paráda. Teď už tam máte právě tu skvělou rovnováhu, kterou mám rád. Kyselost, sladkost, trochu slanosti a velká porce tequily. Použili jsme tequilu reposado, která je stará tuším 6 měsíců až 1 rok, staří se na sudu samozřejmě a ta chuť je daleko jemnější a hezky výrazná oproti klasické tequile blanco. Někdo to má rád, někdo víc preferuje klasickou tequilu blanco. Je to jenom na vaší chuti a vašich preferencích. Nedalo mi to se nenapít ještě jednou, teď má ten drink úplně skvělou rovnováhu, jak jsme přidali špetku soli. Paráda. Tenhle svěží drink bych doporučil jako aperitiv, tedy něco před obědem, před večeří. To už nechám na vás. U dalších takovýchhle senzačních koktejlů se na vás budu těšit už příště. Kde jinde, než na baru. Tak ahoj. Veškeré barmanské potřeby, které jste viděli v pořadu na baru, najdete na barman.cz.